cena elektrické energie. Odběr elektrické energie můžeme rozdělit na velkoodběr a maloodběr. Velkoodběratelé odebírají elektrickou energii ze sítě vysokého napětí, maloodběratelé odebírají elektrickou energii ze sítě nízkého napětí, to je ve většině případů z napětivé soustavy 230 na 400 V. Nadále se budu zabývat pouze maloodběrem. Maloodběr dále můžeme rozdělit na odběr pro domácnosti a pro podnikatele. Energetický regulační úřad každý rok vydává vyhlášku, kde jsou definovány distribuční sazby. Dále jsou tam uvedeny podmínky pro přiznání těchto sazeb a ceny regulovaných služeb. Označení distribuční sazeb pro domácnosti začíná písmenem D. Sazby mohou být jednotarifní nebo dvoutarifní. V případě jednotarifních je to sazba D01D nebo D02D. Dvoutarifní sazby například z dobu trvání 8 hodin jsou sazby D25D, D26D, D27D. Případně, když máme dobu trvání nízkého tarifu delší, třeba 20 hodin, pak je to sazba D57D. Obnovně je to pro podnikatele, kde označení distribučních sazeb začíná písmenem C. Zase ty sazby můžou být buď jednotarifní C01D, C02D, C03D nebo dvoutarifní s dobou trvání nízkého tarifu 8 hodin nebo s dobou trvání nízkého tarifu třeba 20 hodin. Dále existují i speciální sazby, například sazba C60D pro neměřené odběry nebo sazba C62D pro venkovní osvětlení. Přesný soupis těch distribučních sazeb a popis a podmínek je uveden v příslušné vyhlášce ERÚ. Výpočet ceny za elektrickou energii. Ten výpočet provedu pro příklad. Vyberu si například domácnost a distribuční sazbu D02D, která se nejčastěji používá. Takže příklad výpočtu ceny provedu pro distribuční sazbu D02D s jističem 3x 25 A. V distribuční oblasti bude to naše škola v Praze, tak to zvolím si Prahu, Praha. A samozřejmě cenová úroveň bude letošní rok 2021. My elektrickou energii nemůžeme nakupovat přímo od výrobce, pokud si ji teda sami nevyrábíme. Musíme kupovat přes zprostředkovatele, teda přes nějakého obchodníka. Takže já samozřejmě si musím taky vybrat nějaký obchodníka. Například, když jsme v Praze, tak jsem si vybral obchodníka Pražskou energetiku, která nabízí produkt, třeba produkt Pre-Proud Classic. Pre-Proud Classic. Ještě abych mohl spočítat ten příklad, ještě si tady uvedu nějakou spotřebu. Takže tím, když je to domácnost, takže taková běžná domácnost může spotřebovat 250 kWh za měsíc. Tomu odpovídá roční spotřeba 3 MWh za rok. Tento odběr v podstatě má asi třetina domácností. Třetina domácností v naší republice má distribuční sazbu D02D a přibližnou spotřebu kolem 3 MWh za rok. Takže ten příklad výpočtu bude pro nějakou takovou standardní běžnou domácnost. Pokud děláme ten výpočet té ceny, tak v tom výpočtu figurují položky, které jsou jednak pevné, fixní. Je to takový paušál, měsíční paušál, a pak jsou to položky, které závisí na množství. Takže probereme si nejdřív ty paušální položky. Takže paušál. Udává se to většinou za měsíc. Měsíc. Takže první paušální položkou je poplatek za odběrné místo. Odběrné místo.
Tento poplatek patří obchodníkovi, slouží za to, že prostě že dělá administrativu, že prostě spravuje ty odběrné místa. Je to otázka obchodu. Obchod. A ta cena za to odběrné místo se pohybuje v různé velikosti. Někdo si třeba nic neúčtuje, někdo si účtuje třeba 100 korun. Konkrétně u toho produktu Pre-Pro Classic si účtuje obchodník 79 korun za měsíc odběrné místo. Takže za odběrné místo každý měsíc zaplatíme 79 korun za měsíc. Další položkou je platba za jistič. Jistič. Je to velikost jističe v podstatě definuje rezervovaný příkon. U maloodběru je rezervovaný příkon definován velikostí jističe. Takže za ten rezervovaný příkon platíme distributorovi, to dostane distributor, tuto částku distributor, distribuce. V tomto konkrétní případě, když je to v Praze, tak tuto částku dostane pre distribuce. Protože ten distributor podniká na základě licence, takže si nemůže stanovat tu cenu sám, tu cenu mu schvaluje nebo stanovuje energetický regulační úřad. Ta cena je regulovaná ERU. Já to se napíšu do závorky. A konkrétně za velikost to jističe 3x25A v Praze při distribuční sazbě D02D najdeme v té příslušné vyhlášce ERU, kde se platí 104 korun za měsíc. Další paušální položkou je položka, která je většinou na fakturách označována jako činnost OT. Je to činnost operátorů trhu. Činnost OT. To v podstatě je poplatek za zúčtování odchylek, administraci zúčtování odchylek, administrace obnovitelných zdrojů, podporovaných zdrojů a příspěvek pro energetický regulační úřad. To zúčtování administrace je definováno zase vyhláškou ERU, je to regulovaná položka za to zúčtování, je to koruna za měsíc, administrace zdrojů je 52 halíře za měsíc a příspěvek pro ERU je 2,39 korun za měsíc. Dohromady je to 3 koruny a 91 halířů za měsíc. Takže tuto položku, tyto peníze za to dostane jednak operátor trhu a ERU. A čtvrtá paušální položka, která tam může a nemusí být, je podpora výkupu. Podpora výkupu. Výkupu. Tato položka se potom následně přerozdělí těm výrobcům. Přerozdělí výrobcům. Zase ta položka je definována vyhláškou ERU. A činí 15 korun a 7 halířů za každou ampéru rezervovaného příkonu, fázi a měsíc. Takže konkrétně v našem případě, když máme 25A jistič a 3 fázový 25A jistič, tak měsíčně by tato položka činila 3x25x15,07 je 1130 Kč za měsíc. Tato položka trošičku komplikuje ten výpočet, protože se tam vyskytuje dvakrát. Vyskytuje se jednak v těch paušálních platbách a pak se vyskytuje ještě v platbách za množství.
A pro konkrétní výpočet se potom použije ta položka, která je pro nás výhodnější, která je menší. Jo? Znamená, že ve většině případů třeba pro ty domácnosti tato položka nebude, nepoužije se ta paušální položka, použije se ta položka výpočtu za množství. Ještě se k tomu jednou vrátím. Takže tato položka tam na tom vyúčtování nebo na té faktuře, nebo když chceme stanovit tu cenu, se může a nemusí vyskytnout, vyskytne se jenom tehdy, je-li to výhodné. Já to sem pro jistotu napíšu. Je-li to výhodné. Jestli je to výhodné, uvidíme za chvilku. Takže ještě znovu opakuji. Paušální složky se skládají ze, v podstatě ze tří nebo ze čtyřech částí. Jednak poplatek za odběrné místo, poplatek za jistič, za činnost operátoru trhu a případně, je-li to výhodné, za složku na podporu výkupu z podporovaných zdrojů. Další část vlastně ty ceny je cena za množství, položky za množství, To se udává v megawatt hodinách, to množství. A skládá se to zase z položek. Za silovou elektřinu, silová elektřina. A to elektřina, kterou vlastně platíme tomu obchodníkovi, takže to přísluší obchodníkovi, obchod. Jak bude velká otázka dohody, zvolím si nějakého obchodníka a ten mi nabídne nějaký produkt a podle toho je ta cena. V našem konkrétním případě, když jsem si vybral Preproud Classic, tento produkt od Pražské energetiky, tak je ta sazba 1530 korun za megawatt hodinu. Další položkou je daň z elektřiny. Daň z elektřiny. Pozor na to, není to daň DPH, je to daň z elektřiny. Tuto položku dostane stát, přijde do státního rozpočtu. A velikost této položky definuje zákon. Je to zákon 261 z roku 2007 sbírky na podporu státního rozpočtu. A platí se 28, ta daň činí 28 korun 30 halířů za každou megawatt hodinu. Pozor na to, definuje to zákon, v tom zákonu jsou určité výjimky. Tak tuto daň neplatí v případě, když ta elektřina pochází z obnovitelných zdrojů. Dále se ta daň neplatí u podnikatelů v případě, kdy elektrická energie slouží pro meteorologické účely a podobně. Další položkou je distribuce, takže poplatek za to, že nám distribuují tu elektrickou energii, distribuce. To samozřejmě dostane distributor. A zase opět, protože v tomto konkrétním případě v Praze to dostane predistribuce a protože predistribuce podniká na základě licence, tak ta cena je regulovaná energetickým regulačním úřadem ERÚ. A nejdeme ve vyhlášce. A činí konkrétně pro tu sazbu D02D činí 1549 korun 84 halířů za každou odebranou megawatt hodinu. Předposlední položkou jsou systémové služby. O celou energetickou soustavu, elektrickou soustavu v České republice se musí někdo starat. Někdo ji musí regulovat, musí zajišťovat přenos elektrické energie. V naší republice to má na starosti ČEPS, tak tato položka přísluší ČEPSu, České přenosové.
A zase opět ČEP podniká, je to sice státní podnik, ale podniká na základě licence, takže ta cena je zase opět regulovaná. Najdeme ve vyhlášce ERÚ. A ten poplatek činí 93 korun 30 halířů za každou odebranou megawatt hodinu. No a poslední položka je zase ta položka, kterou jsme viděli na té paušální části. Je to položka na podporu výkupu. Já ji tam dám s hvězdičkou, protože ne vždycky tam může být podpora výkupu. Výkupu. A činí, ta se zase opět přerozděluje. Přerozděluje. A zase je dána vyhláškou ERÚ. A činí 495 korun za každou megawatt hodinu odebrané energie. Takže konkrétně v našem případě, když odebereme za měsíc 250 kWh, takže to bude čtvrtina z této částky 0,25 krát 495 je 124 korun za měsíc. Za měsíc. A jak jsem říkal už předtím, ten výpočet té složky podpory výkupu je možný dvojím způsobem a použije se ten výhodnější pro to odběratele. Takže kdybychom použili výpočet přes ten jistič, tak bychom zaplatili měsíčně 1130 korun. Když ten výpočet bude přes množství, když ten výpočet uděláme, tak měsíčně bychom zaplatili 124 korun za měsíc. Takže v tomto případě tady to dám do závorky, že tady ten způsob výpočtu nepoužijeme a tady to dám do čtverečku, že použijeme tento způsob výpočtu. Jo, takže tady zase opět napíšu, je-li to výhodné. Takže ten způsob toho výpočtu, ta volba toho způsobu výpočtu v podstatě závisí na velikosti jističe a na odebraném měsíčním množství. A podle toho se rozhodneme, kterou položku, nebo podle toho se rozhodne, která položka se využije. Tak, když to tady máme dohromady, všechny tyto částky jsou bez DPH, tak k tomu musíme přičíst DPH. Když například máme teda tu domácnost, jsme se zvolili, tak u domácnosti DPH neodvádíme, takže tam ji musíme započítat, plus 21% DPH. Když to tam započteme, takže můžeme si sečíst ty paušální položky za měsíc, kolik zaplatíme paušálně za měsíc, takže to tady sečtu, ty paušální položky, když sečtu 79 korun, 104 korun, 30,91, vynásobím to krát 1,21, tam je ta DPH, tak dostanu 226 korun za měsíc. Takže paušální platba je 226 korun za měsíc pro tento konkrétní odběr. Když sečtu ty položky za to množství, takže když sečtu položku 1530 plus 2830 plus 1549,84 plus 9330 plus 495, vynásobím to krát 1,21, abych tam započítal DPH, tak dostanu 4473 korun za megawatt hodinu. Takže to jsou ty dvě důležité položky, které mě v podstatě zajímají. Takže pokud se v tom nechce nějakým způsobem detailně to rozebírat, tak pro odběratele je nejdůležitější vlastně položka, kolik zaplatím za měsíc a kolik zaplatím za jednu megawatt hodinu. Tak když pro ten konkrétní případ, řekněme to vyučteme, v maloběru si většinou učte jednou za rok, takže to vynásobím krát 12 a dostaneme, když vynásobím tu paušální částku, dostaneme 2714 korun za rok. Takže paušální platby jsou 2714 korun, to nezávisí na velikosti odběru. A tady to, když to vynásobím, odběr jsou 3 MW, takže krát 3 dostaneme 13 418 Kč za rok. Když to sečtu dohromady, takže celkem
zaplatím, nebo zaplatí v tomto konkrétním odběru modulovým 2714 plus 13418 je 16132 korun za rok. Takže taková modelová domácnost, v podstatě bychom mohli říct třetina domácností v naší republice, přibližně zaplatí 16132 korun za rok. Záleží samozřejmě potom, jakého se vyberou obchodníka, jakou mají konkrétní spotřebu a řádově to odpovídá. Průměrná cena potom vychází 5377 korun za megawatt hodinu, což je 5,377 korun za 1 kWh hodinu. Tyto částky jsou samozřejmě včetně DPH. Včetně DPH. Děkuji za pozornost.